Sopoty, DS, Mšáva, srdečně zdravím, vítám vás u dalšího videa, ve kterém se podíváme na jazyk Endraloni. Já jsem Endralon z Avalonu a budu vás tady provázet tou výukou, přičemž dnes se dostávají na pořad dne slovesa v záporném tvaru. No, a jak se vlastně slovesa v záporném tvaru dělají? Tak jednak k tomu potřebujeme dvě záporky, čas a časniár, a které se umisťují před sloveso. A pak bychom si měli říct, že máme rozdílné koncovky pro lat slovesa a at slovesa, která jsme si už vlastně prošli. Co se týká slovesa lat, a já se začnu tady už dívat do svých poznámek, protože my si samohodíme tabulku, tak pro lat slovesa používáme koncovku nebo koncovky, a pojďme se na ně podívat tak. První osobě tady odstraníme koncovou samohlásku a přidáme do, v druhé osobě eo, v třetí osobě rho, v množném čísle deo nebo dio, eo, arheo nebo rhio. Tak a máme jako příklad třeba slovesa a zakalat a vakalat, tedy svolávat a zasvěcovat. Tak, a já jsem si ukázal dvě tabulky, ale na to je jedna. Takže vidíme, že jsme odstranili ze slovesa zakalat koncovku lat a přidáváme tedy v první osobě do, tedy sak do, vo sak do. A v případě vakalat dáváme pryč lat, zbývá nám vakka, vakkdo. V druhé osobě šte zageo, vakgeo. V třetí osobě zakrho, vakkrho. Tak a v množném čísle zakdeo nebo zakdio, void zakdeo, void zakdio, void vakdeo, void vakdio. V druhé osobě to máme zageo, vakeo, a v třetí zakrhio, vakkrhio, nebo zakrheo, vakkrheo. Já myslím, že to je v celku jednoduché, s tím, že samozřejmě před ta slovesa musíme dát tu správnou, jak jsem to říkal, záporku. Příklady si uvedeme ještě později, teď si projdeme slovesa s koncovkou at. A tady máme, kolik tabulek budu potřebovat? Nejdřív se tady ukážeme koncovky záporný. V jednotném čísle je to kado, kaeo, karho, kadeo, kadio, kaeo, karhio, nebo karheo. A jako příklady máme slovesa oat, což je děkovat, nebo laminát, což je přijít. Zase dáme jednu tabulku. Tak, vo okado, vo laminkado. Neřešíme tady teď přízvuk, řešíme jenom, aby jsme si ukázali záporný koncovky. No. Třetí osoba. Okkarho, laminkarho, v množném čísle okádeo, laminkádeo, okádio, laminkádio, okájo, laminkájo, okarheo, laminkarheo, okarhio,
Lamin Carrillo. Tak, a teď už si sem dáme příklady. Přemýšlím, kolik si jich tam... Asi si je tam dáme všechny, co tu mám. Tak, vo čas laminkado já nepřijdu. Jestli nejsem jistý, jak jsem... Jestli jsem říkal, proč vlastně... Máme čas a časňár, řeknu to znovu. Čas se používá pro slovesa začínající souhláskou, časňár pro slovesa začínající samohláskou. Tak a teď jdeme na ty příklady. Takže, vo čas laminkado já nepřijdu. Ty neděkuješ, nebo jednoduše řečeno neděkuješ, šte časňár okájo, přičemž my víme a říkal jsem to v jednom z předcházejících videí, že tady v těchto videích budu používat to úplně plné jako použití těch slovíček, to znamená i v češtině neříkáme ty neděkuješ, pokud teda nechceme zdůraznit, že ty. A říkáme neděkuješ, nechodíš, nepřijdeme, nepřijdete. Ale proto, aby jsme si tadyhle usadili v hlavě ono, já, ty, on, ona, ono, tak tady budeme vždycky říkat šte, void a teda a teda. Jo? Takže šte, časňár, okájo. Mohlo by to samozřejmě být časňár, okájo a je to to samé. Jo? Void, čas, laminkádeo. My nepřijdeme. On nesvolává anděli. Říkám si, kdy se tak nestane, většinou je svoláváme k zasvěcení třeba. Pak časňár zakrho ahvartosi. Ona nezasvěcuje, andělé zasvěcují. Pak časňár vakrho ahvair vakrhio. Tak, tím bychom měli slovesa v záporném tvaru. Je vidět, že to není úplně jednoduché. Je to prostě všechno o zapamatování. Kdo si pamatuje hůř, opakuje častěji. Jak jinak, že? Já si ty věci taky úplně nepamatuju, takže si tady právě s vámi do toho koukám, takže žádný nervy z toho, jo? Učíme se to všichni. Nebo já a vy. Tak. Příště bychom se mohli podívat, já se tady podívám, co tu máme. Na slovesa v minulém čase. Slovesa v minulém čase. Dobře. A pak by už možná chtělo dělat nějaký slovíčka, i když pravda je, že než jsem šel točit tohle video, tak jsem je zavřel, že se mi nechtělo dělat slovíčka. Dostaneme se ale k ním, určitě. Tak. Rusno po tý DSM však.